Možná se spousta z vás ptá, jak je to s Mafií 3? 25. června si Take-Two Games zaregistrovala hned 4 domény, které jasně dávají najevo, o jakou hru jde. Mafia 3. Take-Two ještě Mafii 3 nepotvrdilo, nicméně tímto nálezem je zřetelné, že Mafie 3 se vyrábí. Přeci neexistuje důvod, proč by se ty stránky vytvořily bezdůvodně, že? Jak všichni příznivci Mafie 3 doufali, že bude ohlášena na letošní E3, tak se nestalo. Dokonce i anglický dabér Vita byl překvapen, jak psal na svém Twitteru. Stále je ale v plánu ještě Gamescon, ten by tentokrát už mohl vyjít. Navíc je v srpnu a o tom, že vývojáři mají srpen hodně rádi, Mafia 1 i Mafia 2 byly ohlášeny a vydány v srpnu. Se už ví hodně dlouho. Brzy uvidíme. Možná vás zajímá, jak je to s Half-Life 3 a Left 4 Dead 3. Po mnohaletých fanouškovských nadsázkových konspiracích zde máme konečně prohlášení. Od povolanější osoby Minna Lee, tvůrce Counter-Strikeu, který nám přináší zprávy, na které fanouškovská báze čeká téměř 10 let. V rozhovoru Min Lee zodpověděl na otázku, zdali čirou náhodou neví něco o Half-Life 3. Tvůrce Counter-Strikeu nejprve zavtipkoval slovy, že mu na hlavu míří laser, ale pak pokračoval. Nemyslím si, že o tom můžu mluvit, abych byl upřímný, ale je to taková veřejná známost, lidé vědí, že na hře pracují. A co se týče mě, tak ano, viděl jsem nějaké obrázky, respektive nějaké koncept arty, ale to bych nepovažoval za nějaké velké zprávy. Ohledně zmíněných konceptů artů řekl, dalo by se říci, že jsem viděl cosi, co vypadalo jako součást Half-Life univerza. A asi bych nikoho nepřekvapil, kdybych řekl, že na tom dělají. A abych tedy trochu vybočil z řady, řekl bych, že jsem viděl nějaké koncepty arty pro Half-Life 3. Dnes už jsou to bez tak staré zprávy. Myslím, že každý ví, že se na tom pracuje. Následně Min Lee, Left 4 Dead, kde zmínil, že se vážně těší na nový díl, proto z toho, co viděl, vypadá skvěle. Valve dosud ani jeden projekt veřejně nepotvrdil. Min Lea by se však dalo usuzovat, že obě hry jsou ve fázi vývoje a v budoucnu bychom se jich měli dočkat. Také doufáte, že se Valve konečně naučilo počítat do 3? Doufám, že se vám tyto spekulace o hrách na zahraj.si líbily, pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak dejte taky like a jestli ještě u mě nemáte odběr, tak ho určitě taky nezapomeňte dát. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Čau!